teď jsem si, dámy a pánové, myslel, že bude ze mě marmeláda. No jasně. Chceš? Jo? Dobře. Já to mám u vás odběr. Kdyby poslední, jo. Tak, jedeme tedy černou lajnu v Letňanech. Tady jedeme. Tady. Klopka. Tady to nejezdím, to je moc velký. No tak teď jsem si, dámy a pánové, myslel, že bude ze mě marmeláda. Tak tohle jsem skočil. Ty vole, tak to jsem skočil úplně na hovno. No a brzdíme. Good? Mě to nutí ještě jednou. Tady, v Letňanech. Tahle lajna mě furt nutí jet znova a znova, je to černá, ale tenhle ten skok nejezdím, protože to je úplně na piču. Odpal! No tak to bylo úplně na hovno, vole. Ty vole. Tak teď se mi nějak nedaří, lidi. Ty vole, tak to jsem úplně posral. Tak jo, tady je konec. Dávej. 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 Ještě jednou jedu, ještě 50krát. Nikdy tě nepřestane bavit. Tak. Ty vole. No tak to bylo hodně. Teď jsem si myslel, že ze mě bude marmeláda. Tak tohle bylo hodně dobrý. Tady brzdíme a konec trailu. Cože? No jasně. Chceš? Jo? Dobře. Já to mám u vás odběr. Jo? Hezky. Tak to jsem rád, tak díky. Já jsem taky rád. A líbí? Jo? Tak teď budeš mít ty se sebou. Tak jdem zase tady s borcama. Ty skáču jako fakt petalice. Kámo, tady to si jdem. Tohle je úplně na píču skok. No tak teď jsem si, dáme a pánové, myslel nahoře, že mě bude palačinka normálně.